Vítám vás při podcastu, který vám pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém vyrobilo v rámci Roku rodin. S dovolením nakladatelství San Paolo a karmelitánského nakladatelství vám nabízíme četbu na pokračování z knihy Srdce táty od Osvaldo Poldy. Otec zraňuje Otec zprostředkuje dítěti zkušenost s polestí a jeho posláním je zraňovat. Snaží se dítě přimět, aby dokázalo přinést určitou oběť, vystavuje ho zkouškám. Chce po něm, aby dokázalo přijmout omezení nezbytná k tomu, aby se dobře vyvíjelo, dosáhlo v životě úspěchu, dokázalo navázat pěkné mezilidské vztahy a bylo opravdu samo sebou spokojené. Cíle něho vystavuje psychologicky náročným situacím, s nimiž není tak úplně snadné se vyrovnat a k jejich zvládnutí je třeba vyvinout značné úsilí. Tak otec dítěti pomáhá pochopit a přijmout, jaký je život. Jedině tato zkušenost udělá z dítěte jiného, lepšího člověka. Už v dávných dobách lidé věděli, jak je toto poznání důležité a že bez něho člověk nemůže dosáhnout rozumnosti a moudrosti. Podstatu toho, co by dítě mělo o životě vědět, vyjadřují rodiče například těmito slovy. V životě není všechno jen krásné a snadné. V životě jsou dobrá i špatná období. Člověk nic nedostane zadarmo. Například chceli být respektován, musí on sám druhé respektovat. Když nic nedáš, nic nedostaneš. Toto poslední tvrzení se týká především mezilidských vztahů v rodině i ve společnosti. Dítě by si mělo uvědomit, že aby vznikl dobrý vztah, musí být splněny určité podmínky, a to jak ze strany rodičů, tak i z jeho strany. Pouhý cit a vzájemná náklonost k tomu, aby mezi členy rodiny panovaly dobré a pevné vztahy, nestačí. Například pokud dítě nebude ochotno obětavost rodičů oplácet, bude tím vztah trpět navzdory tomu, že vzájemná láska nechybí. Přirozený cit a náklonost jsou jistě dobrými předpoklady, ale sami o sobě pěkný vztah mezi rodiči a dětmi nevytvoří. City, které nejsou zakořeněny v hodnotách, nemohou přinést dobré a zralé plody. Například opravdu hodnotně miluje jen ten, kdo si nezakrývá oči před požadavky pravdy a spravedlnosti. Stejně tak ten, kdo nerespektuje práva druhých, o sobě nemůže tvrdit, že je miluje do opravdy. Dobrý vztah vzniká jen tehdy, když jsou splněny určité podmínky. Čelit životním zkouškám. Zranění, které otec dítěti zasazuje, spočívá především v tom, že nutí dítě, aby přestalo pohlížet na život infantilně jako na ráj na zemi, kde všechno je dosažitelné snadno a bez námahy, kde se od nikoho nic nevyžaduje a kde ve vztazích je možné jen přijímat, ale nic za to nedávat. I děti mají povinnost své rodiče milovat a přijmout za své podmínky, jež jsou k vytvoření takového láskyplného vztahu nezbytné. Otec od dítěte požaduje, aby se vzdalo svého dětského přístupu k životu a aby opustilo příjemné a nenáročné ovzduší rodiny, které kolem něj vytvářela především matka. Otec chce, aby dítě pochopilo, že v životě nic nedostane zadarmo, že se svět netočí jen kolem něj. Že o štěstí je třeba bojovat, že před náročnými a bolestnými stránkami života nelze do nekonečna zavírat oči a že před ním nikdo celý život umetat cestičku nebude. Matkám jejich mateřské cítění velí chránit dítě před bolestí a životními obtížemi, zatímco otcové se spíše snaží dítě povzbuzovat, aby je přijalo a překonalo, aby před nimi nezavíralo oči, neuhýbalo jim a nemělo z nich strach. Zkrátka, aby překážky, kterému život postaví do cesty, neobcházelo, ale postavilo se jim, aby se v životních zkouškách zachovalo, jak se sluší a patří. Charakteristickým znakem vztahu mezi otcem a dítětem je zranění, jež si dítě nese celý život, jež se stane součástí jeho povahy a jeho pohledu na život. Je totiž důsledkem obtíží, kterým bylo vystaveno, které přijalo a které dokázalo překonat. Otec od dítěte požaduje, aby z vlastních přání a z vlastního uspokojení neučinilo měřítko dobro a zla. Žádá po něm, aby se vzdalo pocitu, že může mít vše, po čem touží. Je třeba, aby se dítě smířilo s tím, že v životě nemůže mít všechno, a aby pochopilo, že i s tímto vědomím lze šťastně a spokojeně žít. Žádá po něm, aby se vzdalo pocitu, že může druhé přesvědčit o čemkoliv. Je třeba, aby dítě dokázalo překonat touhu vydávat za pravdu a namlouvat druhým to, co je pro ně výhodné, touhu, aby se celý svět točil jen kolem něj. Zranění jako přechodový rituál Dětský pocit všemohoucností je klamný a při životě ho udržuje jedině námaha a obětovost druhým. Může existovat jen tehdy, když si například maminka umíní, že nebude nikdy unavená a všem požadavkům dítěte vždy vyhoví. Když tatínek bude vycházet ještě víc vstříc všem dětským prozbám, když si všichni členové rodiny na špatné povahové stránky dítěte zvyknou a budou je trpně snášet. Pouze tehdy, když se dítě tohoto dětinského pohledu vzdá, bude moci žít v reálném světě. Ve světě, který nejen matčina obětovost nemusí ustavičně přizpůsobovat a zdomácňovat, odlehčovat a uhlazovat. Obtíže jim se dítě vyhýbá, musí totiž nevyhnutelně vzít na sebe někdo jiný. Podstatou nezralosti je právě předpoklad, že se celý svět bude chovat jako maminka, která dítěti odstraňuje z cesty všechny překážky. Z tohoto důvodu zranění je muž dítě vystavuje otec, úzce souvisí se symbolickým oddělením se od matky. Dítě odmítá, aby mu matka nadále se životem pomáhala a brala jeho těžkosti na sebe. Aby k tomu oddělení došlo, musí být dítě vystaveno z kousce. Toto slovo je dnes odsouváno na okraj, neboť současná kultura na mužský přístup k výchově pohlíží s velkou nedůvěrou. Dnes mají přechodové rituály mezi dětstvím a dospělostí jen velmi nezřetelnou podobu. Původně byla podstatou takového rituálu zkouška. Dítě bylo vystaveno určité nebezpečné situaci, již muselo čelit, aby prokázalo, že už je schopno zachovat se jako dospělý. Slabým odvarem těchto přechodových rituálů je dnes například zkouška pro získání řidičského průkazu maturita či závěrečné zkoušky na univerzitě. Příliš velkou symbolickou váhu a sílu ale nemají. V současnosti se zdá, že otec je mrtev. Otcovský přístup k výchově je považován za nesprávný a to, co muži považují za rozhodující pro zdárný vývoj dětí, je vnímáno jako nebezpečné a nevhodné. Více či méně otevřeně je tento přístup odmítán jako příliš tvrdý, náročný a necitlivý, a nevyřštěně je v něm spatřován nedostatek rodičovské lásky. Spolu s otcovským způsobem výchovy jsou na okraj odsouvána i slova, která k němu odedávna patří. Zkouška, kázeň, vzdát se něčeho a především slovo oběť. Převažující způsob výchovy, jenž nemá porozumění pro to, jak své děti milují muži, vychovává slabochy, s nímž je v rodině i ve škole těžké pořízení, a kteří jsou neschopni poprat se s těžkostmi, jež život nevyhnutelně přináší. Dospívající děti, které vyrůstaly bez otce, jsou například ve Spojených státech v čele statistik v sebevražd mladistvích. Zhruba 75 mladých sebevrahů spadá do této skupiny. Při obdobné sociální, rasové a ekonomické situaci je mezi mladistvými, kteří se pokusili o sebevraždu, a těmi, kteří se o ní nikdy nepokusili, často ten rozdíl, že ti se sebevražedným chováním mají minimální nebo vůbec žádný kontakt s otcem. Jaká zranění a jaké zkoušky? jaká zranění otec dítěti zasazuje, je dobře patrné v běžných situacích každodenního života, kdy od dítěte vyžaduje, aby se dokázalo postavit například lenosti, nečinnosti a apatii, vystihují je výrazy jako poflakovat se, dělat něco je na oko, žít ze dne na den nebo umět se ze všeho vyhlhat. Také sklonu zvolit vždy to nejsnadnější řešení nebo sklonu dělat jen to, co je snadné a pohodlné nebo pokušení pohrávat si s city druhých pokušení mít vždy poruce nějakou výmluvu či snaze mít vždycky pravdu otec od dítěte vyžaduje aby přijalo za své to, co je správné a pravdivé a aby se nesnažilo učinit pravdivým to, co je pro ně pohodlné a správným to, co se mu zrovna hodí Námaha, kterou tento postoj vyžaduje, je cosi jako psychologická obřízka. Když dítě tuto námahu dokáže vynaložit, stává se opravdovým mužem či opravdovou ženou, člověkem, jenž je duševně i morálně navýši. Aby dítě lidsky dozrálo, je nutné, aby cítilo, jaké si je otec přeje mít, a aby si uvědomovalo, že otec si horoucně přeje, aby se stalo silným, dobrým a spravedlivým člověkem, který náležitě plní své povinnosti a který se nesnaží překážky, jež mu život staví do cesty, stále jen obcházet. Je třeba, aby dítě tuto otcovskou touhu přijalo za svou, aby ji věřilo a aby si dokázalo říct, tak tedy zkusím být takový, jakého mě chceš mít. Ocovská touha předjímá vnitřní vývoj dítěte a už předem tuší, jakým nádherným člověkem se dítě může v budoucnu stát. Ocovská touha neusiluje o to utvářet dítě podle vlastních představ, ale touží, aby dosáhlo toho, co je pro ně opravdu dobré a žádoucí. Když dítě otcovu lásky plnému přání, aby ze sebe dokázalo vydat to nejlepší, důvěřuje a nechá se jim ve svém vývoji utvářet, spatří nakonec samo sebe právě v té podobě, v níž bylo zamýšleno a milováno ještě předtím, než k ní samo začalo směřovat. I děti mají své povinnosti a jednou z nich je stát se dobrým člověkem. Na cestě tomuto cíli je vede láskyplná otcovská touha, předjímající a burcující jejich vůli. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.